Dostáváme se k jednomu z hlavních taháků dnešního gala večera. Zápas mezi Tomášem Hronem a Lukem Jurjendálem. Opravdu velmi atraktivní souboj. K Juku před necelými 14 dny svýho soupeře de facto vystřelil z ringu. A můžeme se na ně pamatovat, zápasil tady s Davidem Vinčem, s Michalem Reimsingrem, ale od té doby uteklo 5 let a Juku se velice změnil. A myslím si, že pro Tomáše tohle bude obrovská výzva. Juku vyspěl, má výškovou, váhovou převahu, ale Tomášovo zkušenosti a hlavně Young Games, kde je neporažený. Takže budeme držet Tomášovi palce a doufáme, že to dotáhne do vítězného konce. V loňském roce Tomáš Hron předvedl na Young Games kvalitní zápas s Olivierem Langlásem Rossem, který vyhrál. Myslím si, že Juku nebude připraven na ten tlak, že Tomáš dokáže tak, jak pracuje v prvním kole, pracovat i ve třetím nebo ještě přidat, ale Tomáš si bude muset hlídat ten zadní direk, protože Juku opravdu nejenom, že tou muskularitou, ale celkově prostě je silný. A teď jsme to viděli. Teď jsme viděli ten úder, který prostě, když Tomáš zaprojde. Myslím si, že Tomáš by měl přidat to svoje koleno, pověstný, zavírat to tím kolenem, přidat tam něco navíc. Zatím je vidět, že Juku se snaží být aktivní, aby Tomáše nepustil do toho tlaku. Další trefený low kick od Hrna. Už třetí v krátkém stanu za sebou. Vidíme, že Tomáš se snaží držet ten dvoják nahoře, protože vidí, že ta síla v tom úderu je. A pracuje právě přes ty nohy, aby ho zpomalil. Vidíme tu červenou nohu Juka. Myslím si, že Tomáš by mohl zkusit i nějaký pěkný high kick. Protože vidíme, že Jurjendál ty více má povolený dolů a má poměrně vepředu. Ten prostor by tam byl. Víme, že Tomáš stále přistupuje, aby tu vzdálenost zkrátil, pak se to většinou snaží zavřít kopem. A teď krásně trefil zadní. Řekl bych, že Jurjendál asi neví rady s tím dvojákem Tomáše, protože není natolik zkušený, aby si to nejdřív rozbil ten dvoják a pak se pokusil o úder. A čekat na to, kdy Tomáš bude bez dvojáku, tak ta situace si myslím, že nepřijde. Krásná výměna. Stále dobrý low kick na straně Tomáše Hrona. Když jste vnější, tak jste vnitřní strany. První 3 minuty jsou za námi. První 3 minuty za námi, myslím si, že Juku cítí tu nohu, ale jinak si myslím, že velice vyrovnaný zápas. Juku bude muset najít něco na ten dvoják, protože pokud se to takhle bude vyvíjet, Tomáš Hron je ty celý 3 kola schopný odboxovat do dvojáku, takže pro našeho borce dobře. A Tomáš bude muset vymyslet něco navíc v té noze. Dívím se, že zatím tam nejsou ty naskočený kolena na ty žebra, ale pokud se takhle ten zápas bude vyvíjet a Tomáš vystupuje ten pak, jak jsme na to zvyklí, myslím si, že Juku se dostane do problému. S tou nohou je to opravdu symbolické, protože jak jsme zmiňovali, tak pro Luka ten slavný zápas v Česku byl právě proti Palcovi, který tam kulhala, otáčel to utkání a ten zápas na Heroes Gate měl neskutečnou atmosféru. To je to určitě, to byla atmosféra, kdy jsme si říkali, hele, tohle už musí padnout, palec odpajdal do toho rohu a pak to prostě risknul a tím plavákem ho trefil. Krásný zápas. Myslím si, že Jurjendál je teď v hodně větší pohodě a lepší na tom, ale má proti sobě naši jednoznačnou jedničku a obrovské zkušenosti. A teď vidíme Tomáše, že prostě začíná přidávat. Víme, že Juku se snaží Tomáše nalákat do té přestřelky v postoji v těch marukama, ale Tomáš je velice zkušený na to, že se do toho nechce pustit. Hey,
Teď jsme slyšeli červený roh Tomáše Hrona, prostě, že ten prostor pro ten high kick je, to, co jsem říkal v prvním kole. A teď krásně prostřelil Juka. Teď je Hron v problémech. Hrnel tam dobře trefil. Myslím si, že Tomáš je tohle to pohlídá. Byl tam prostě odsesený po té jedné ráně, ale ví, co má dělat. A těma kopama Jurgentála zaměstná, přebere to. To je to, že Urdental by potřeboval úplně čistý úder na Tomáše a Tomáš prostě, i když je pod tlakem, tak ustupuje s vojákem. A jak tak koukám na Urdentála, se docela zadejchal při tom, jak udělá ten výpad na Tomáše. Myslím, že Tomáš by měl začínat, aby nepustil Urdentála do toho tlaku. Myslím si, že Urdental, pokud by teď byl na spodky Tomáše, byl by podstatně efektivnější, ale pro českého borce je to dobrý, potřeba všechno tedy do dvojáku. Urdental se začíná utavovat. A teď Tomáš jenom předvedl krásně tu zkušenost. Otočil soupeře, dostal se z toho rohu, ale bude muset přidat údery. Hodně se mu pletou nohy, jak jsme si mohli všimnout v poslední minutě. Teď vidíme, že Tomáš má velký problémy, protože tam to bylo přesně to, co jsem říkal. Pokud Urdental trefí, tak prostě trefí. A byl tam čistý jeden úder. A věděli jsme, že teď Tomáš je hodně zachránil konec kola, protože opravdu tam prošel jeden úder. A bylo z toho počítání. Tomáš si myslím, že musí přidat v tom třetím kole, musí přidat ty kolena. A pokud Urdental jednou čistě trefí, pryč, musí jít od něj pryč. Slova do písmena o toho utíct na ten před, pohlídat si tu vzdálenost a pracovat s tím. Nebejte tak zarchutilé, za každou cenu stát to. My jsme to viděli, jak Tomáš Hron upadl a nemohl vůbec vstát. Vidíme, že ty nohy neposlouchaly, jako říkám. Tam nebejt toho, že byl konec kola, tak byl Tomáš v obrovských problémech. A myslím si, že tohle z toho kolo došlo jednoznačně za Urdentálem. První možná o kousek Tomášovi díky tomu okopávání ty nohy. A třetí kolo rozhodne, ale bylo tam počítání. Takže si myslím, že Tomáš bude muset přidat. A vypadá, že na ně otřesené, že je v pořádku. Urdental si myslím, že teď okamžitě zatlačí. To bude obrovský nástup. A Tomáš Hron to bude muset přebrat. Jdeme do třetího kola. Hron okamžitě pracuje nohama. Myslím si, že Tomáš puškikem a těma kolenama by měl Urdentála zaměstnat, aby se nenechal zatlačit do těch porovazů. Konečně přišel ten high kick, bohužel netrefil, ale nemělo by to Tomáše odradit a měl by ty nohy vytahovat nahoru čím dál tím víc. Víme, že Urdental čeká, až trefí, aby to prostě dobil. Jak se říká, dobil. Znovu tam přišel ten nepříjemný úder na ucho. Jsou opravdu tvrdé reálně od Urdentála. Musí pohybem z toho pryč. Stát ve dvojáku proti Urdentálovi je velice špatně. A máme tady druhý počítání, což je bohužel velice špatně. Teď si myslím, že už by Tomáše zachránila pouze knockoutovat Urdentála.
nebo minimálně dostat do počítání. Parouci ho tlačí dopředu, to bude mít hodně těžké. Teď jsme viděli Urdenta přepad za tím úderem a... Máme před sebou poslední minuty třetího kola. Zrovna se to snaží urvat, ale je to těžké právě přes tu razanci. Ta razance, ta síla i ta hmota, která za tím úderem jde. A Tomáš Hron by musel opravdu teď už se mu podařit knockout. Dálci tady ve žlutých vlázích ho opravdu ženou dopředu. Tak, aby to dokázal. Ale bude to být nesmírně těžké. Nesmírně těžké a obávám se, že zatím tomu nic nenasvědčuje. Teď bych to Tomášovi strašně moc přál, ale ten čas už je neúprostlý. Máme před sebou poslední 10 vteřin třetího kola. Poslední šance pro Tomáše Hrona, zápas končí. No, opravdu Juku Jurendál ukázal přesně to, o čem hovořil Adrian Smrčka. Do té doby, co prohrál tady v Praze s Michalem Reisingrem, tak nazbíral hodně drtivé výhry. A to se stalo šampionem organizace Senshi a Tomáš Hron měl s tou razancí úderu skutečně velké problémy. Skvělý výkon na straně estonského bojovníka. Opravdu můžeme vidět, jak chtěl Tomáše Hrona dobít. Se to snažil urvat právě na srdce, ale bylo to hrozně těžké, jak říkal Adrian, tak tady padne ta neporazitelnost Tomáše Hrona na Young Games. Bylo tam několik počítání, aby první kolo mohlo jít za Tomášem Hronem právě díky těm low kickům. Tak ta další dvě kola, to už bohužel pro něj tak nebude. No, pro Jurendala, pokud se to potvrdí oficiálně, tak to bude hodně cenný skalp. Máme tady vyhlášení. A vítězem tohoto duelu se stává Barec v rohu s Madrem. Huku Jurendál! Ale potlé na statečný výkon Tomáše Hrona. Má z toho velkou radost, protože věděl, že Tomáš Hron je opravdu nepříjemný soupeř. A také hodně kvalitní protivník, takže pro Jurendála je to skutečně skvělý výsledek. To je potřeba říci. Teď fanoušci tady na Young Games ve žlutých lázních opravdu hrnali Tomáše Hrona ve chvíli, kdy si uvědomili, že potřebuje tu podporu a kde se Hronovi povedly některé údery, tak se snažili do něj nalít ještě poslední zbytek energie, ale bohužel to Tomáši Hronovi nestačilo a nakonec tedy padl v tomto boji.